Vítám vás v Brně, v městské části Bystrc, na ulici Tejšlova. Ráda bych vám tu nabídla ke koupi byt 2+1 o celkové ploše 60 metrů čtverečních. Pojďme se na něj společně podívat. V předsíni je vstup do koupelny s vanou a také na samostatnou toaletu. Je tu vstup do kuchyně, obývacího pokoje, ložnice i praktické šatny. Kuchyně ve tvaru písmene L je vybavena kuchyňskou linkou s varnou deskou a troubou. Je tu i dostatek prostoru na jídelní stůl. Do obývacího pokoje se dostaneme nejen z předsíně, ale i z kuchyně. Z prostorné ložnice přejdeme na prosklený balkón, ze kterého je výhled do okolní zeleně. Byt je situován na jihozápad. Bytu náleží i sklepní kóje. SVJ se o dům opravdu velmi dobře stará. Dům byl revitalizován a je tu nový výtah. K dispozici je i společná kolárna. V Bystrci je veškerá občanská vybavenost. V blízkosti domu je zastávka MHD, nákupní středisko, základní i mateřská škola. Na brněnskou přehradu i do zoologické zahrady je to jen pár minut cesty. Nádherné okolí láká k turistice i výletům na kolech. Parkování je možné na velkém parkovišti u domu. Zaujala vás tato nabídka? Ať už pro bydlení nebo jako vhodná investice? Pak mě neváhejte kontaktovat a domluvit si osobní prohlídku. Budu se těšit na setkání s vámi. Vaše realitní makléřka Bohdana Polgárová, Remax Deluxe Brno.